The secret is for 12 puppies. Co ty drží to? Nechci koupit, ty to tam nalíte. Jo, to tam nalíte, ale. Aby to bylo koupat, jak to nalíte. Jo. To se ty, aby nebude stěžovat, tak. Na spánku. Dlouho se jo. Já nevím. Může někdo zabal? Vás zval zvej, je? No, potřeba trošku Mirku spíš jako k tobě teďko narovnat, že se mi už kroutí. Only two at females, or you do natural breeding? For myself. Mm-hmm. For myself, it depends for the girl. With my own females, if she will let the male mm-hmm. go, I do it natural. Then I do insemination. I do only insemination at my females. At foreign females, because no infection, no problem with herpes virus. That's true. Máte šest prstů. Vlastně nebo zemšťan. Ale
vždycky líbem. Hmm. Protože mě líbí. Jo. Tady nechám položit, ale mě si... Jakože bych měla nadzvednout, jo? No.